Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. A dneska už je to neuvěřitelný stý díl. Dneska jsem si tím číslem naprosto jistý. A je to až neuvěřitelné, že už točím stý Let's Play. Vlastně někdy od května tuším. Je to neuvěřitelně hodně a nechápu, jak jsem to mohl vlastně všechno natočit. Každopádně vám děkuju, že pořád si na mé Let's Play koukáte. A já doufám, že vás to baví. A noční troll, tomu se vůbec nechce tady. Noční troll, já jsem nakonec dal toho, kdo tam byl, válečníka černé lepky, jsem ho tuším dal. Padnul docela zadost, upadnul, ale dal jsem ho nakonec. Hej, Danko, jak tři, mě chtěl asi vyhubovat trošičku. Hezky, Danko. No, to by se Denisovi nelíbilo, ale tak to je jedno. Můžeme si zkusit arenku, abych si mohl zapnout zvuk taky. Tak. Já nevím, tady asi mi to nahrává zvuk, ale... On to je asi jedno. Já jsem ho nedal. Na koho jsem utočil? No, Danka, aha. Je to takhle. Tak to jo, dobře. Můžeme hodit něco do vecka, protože tam jsem už dlouho nebyl, naposledy včera. A samozřejmě, že mi nepadnu lepěk, takže se ani nemusíte ptát. Tak, už má potřebu dokonce 5 dní, no 5 věcí, no 5 epic věcí, anebo 10 normálních. A co tady já teda mám? Obratnost, výdrž, takže takhle a všechno 126 dáme sem. Touhu už mám hotovou, som robil ve škole. Takže si myslím, že jdeme podívat na svět 21, kde jsem včera dal podzemko a padla mi tady ta přilba pro změnu, jo. Takže pro změnu přilba na všechno, úplně úžasný. Já nechápu, jak můžu mít takovou, no nevím, jestli to štěstí, ale spíš je to smůla teda si myslím, jo. Že mi padne prostě tolikrát epic takhle špatně. Síla 261, hele, to koupíme. A nechci tu třeba čarodějka? Talisman. Jo, to je vlastně to dole ale. Tak jo, koukneme se teda. Jo. Samozřejmě. Hodíme do vecka teda tady tu přilbičku a za chvilku budeme splachovat. Tady to můžeme asi nasadit. Ne, nemůžeme to nasadit, protože já to ještě nemám. Obří drak. Je down, hele, obratnost 260 a 133. úroveň je tady. Já si naklikám sílu, ono to víc nejde, aha, dobře. Tak ještě štěstíčko. Pořádně. Tak a můžeme zkusit vulkanického ducha, to je 170. Počkat, asi ne. Drak chladu, to radši to draka chladu. Jo, dobře, no, kliknul jsem se. A je down a zase bez epiku. Úžasné. Dokonalé. Ale aspoň to padlo, že jo. Co naděláme? Dalšího buš nemáme. Tak můžeme se podívat na S23 německou, kde mám 93 full epic, nasadíme střep a hledáme, no nehledáme žádné věci. A já nemám elíky, jasně, to je docela problém. Nevím, co chceš ty? Tak tady je trošku jináčí aktivita s veckem. Teda, s tou čarodějnicí. Už je tady všechno, až... Jo a no to vlastně není, že jo? Takže oni tady mají opravdu úplně kompletní už vecko. To by mě zajímalo, co to píše teďko v češtině, ale... To se podíváme, protože to mě docela zajímá. Tak se ukaž, frajerko. To je jen můj oběd bublající v tomto kotli, opovaž se tam něco hodit. No jo, Němci no. Takže tady jsem říkal, že nic nemáme a já by jsem možná našel nějaký ten elík. Hele, paráda, už máme na sílu. Tak teď on ještě výdrž, pojď. A! Já jsem prostě laker, pirát, krvavý nos. A je down na pohodu, 94. úroveň, chobotnice. Já nedám chobotnici. Měl bych, když jsme sem full epic. Takový kousek. A hele.
Vidíte ho, jo? Úžasné. Štěstí 845. Děkuju mnohokrát. Chobotnice down, úžasné, super. Bežní drak, ale tomu se moc nechce, a je dole. 841, 10, 8, 4, 1. Vůdce pirátů, 110. A down, epic na všechno, 91, o trošičku lepší je, tak mohl padnout ten náhrdelník, který mám úplně otřesný. Ten nemám lepší, jo. Ach jo, no nevadí. Dobře, prodáme tady nějaký teda drahý epic. A bude to asi tento. A šetříme si samozřejmě do vecka. Tak, ještě takhle naklikáme trošičku. A teď bychom teda podzemka už měli hotový, pro dnešek teda. A můžeme si kouknout na svět 14, kde jsem zatím našetřil 20 hub. A už jsem level 301, což je docela slušný, ale od té doby, co jsem přestal hubovat, tak nedávám hub. Tak to jde strašně pomalu a snad nemá to ani smysl hrát, já nevím vůbec. A elík naštěstí, dobře, koupíme. Mám nějak vůbec nějaký elíky, dokonce mám všechny, o, co se to stalo se mnou. Sonia, svitek žíznivého poutníka. Kaž, meč pomsty, očaruj svou zbraň a zvyš tak poškození kritických zásahů v boji. Úžasné, mám 50%, takže nevím, jestli mi to k něčemu bude. Co tady píše, asi to už všichni víte, ale s tím světem máte první pivo zdarma, zdar. Co? První pivo zdarma, jo. 0/11, to se mi nějak nezdá. A jo, hej, aha, lol. Tak teď jsem na něco přišel. Zajímavé. Díky moc, Sonio. Docela užitečná informace. Takže všichni, kdo máte svitek nějakýho barmana, nebo co to bylo, či co, tady to, žízní poutník, tak pijte jedno pivo. A kdo se to nevěděl, tak dejte like, a kdo se to věděl, tak mi to napište do komentářů, jestli jsem byl až tak ujedinělý, kdo o tom nevěděl. Jsem level pozice 50, jo, se mi nějak nezdá teda. Dobře. Tady tu zbraň jsem vždycky chtěl. Asi nikdy nedostanu, se mi zdá, si myslím. Paparapapapapam. 15. Jo, tady máme, když jsme po úspěšném epickém eventu, si myslím, tak si můžeme nakoupit tady dva elíky, nasadit si je. Jo, já mám asi lepší na výdrž, nemám. Ne, uf, už jsem skoro kliknul špatně, ale já si myslím, že pozemko stejně dáme a já bych zkusil teda tutu, můžeme zkusit. A hele, ještě tady vylepšíme jednu úroveň frajírky. A můžeme zkusit. No, já si myslím, že ho dáme. Sandman. No! Ne jo. Ještě jednou. Ten umírá hodně, ten taky. Kunigundo, pojď. A já. Kousek. Pojď. Můj magický Marek je opravdu hodně silný. Škoda kousíček. Jo, tak teď ho musím dát, ale. Tak pojď. Jo, bez problému. 300 bodky na sílu. Pojď. A zrovna je mám. Ale jsou lepší o trošku, tak samozřejmě nasadíme. A můžeme jít zkoušet Petr nebo Pavel. Tak jo, Petře. Repavil jsem já, takže smůla, toto jméno už je obsazený. A co je to? On je to kouzelník. Aha. Asi mě dává docela dobrý kritiky, ale tyjo, Kunigundo, uber mu taky něco. Gunda jedna. Hele, teďkon. Tak pojď. Bye. Jak to udělal? Hacker.
Petr nebo Pavel přece musí špatnout ještě, ne? Teď jsem ubíral hodně. Dobře, berte. Magický Marek. Pojď. Nemu kritika. Ne. Dobře. Kritik. A pojď, Kunigundo. Aspoň něco mu uber. Aspoň trošičku. Aspoň tím, k té trojce. Pojď, kritik. Dobře. Tak pojď, Kruby. Pojď. Ne. Dobře, dobře. A je tam. Epic na štěstí. To jsem přesně chtěl. Můžeme si tady vylepšit pár statů. Docela hodně. Takže já bych naklikal inteligenci asi. Protože ono je to určitě lepší než výdrž. I když výdrž mám docela hodně od toho. Dobře, já to naklikám potom. Jdeme na dalšího, na strašáka. Je to var, hele, a má začátečnickou zbraň. I když můj barbarský bard na tom není o moc líp, ale dobře si ho podal. Důvtipná Kunigunda, výborně. Ano, Kruby. Hezký kritik, ale co se musí nechat. Dokonce druhej, bleskám. Epická zbraň pro našeho průzkumníka. A krása, hodí se, dobře, dobře. Jo, tady to bych zkusil přeměnit pro zbraň. Co to je? Zase ten buk. Toho už jsem si myslím, že jednou všimnul, že to tam takhle je. Jak dlouho natáčím? 12 minut. Takže takhle to tam hodíme. Ahle. Spadla provara 580 a já tady mám kolik? 540. Jo, tak to je docela dobrý. Kašpare, nezrcadlený blázen. Je to průzkumník. Se asi neškrtnu už. Oho, jdu v tím na koník. To byla šance teďkon. Škoda. Protože důvtipná Kunigunda mu ubrala fakt hodně. A teďkon už zase vůbec nic. To je škoda. Tyjo, to mělo padnout, ale... Důvtipná Kunigunda a najednou mu neubírá skoro vůbec nic. Ok, poslední houba. Už natáčíme 12 minut. Škoda, ještě kousíček, tak pojď, ještě dvě houbičky my jsme mohli ušetřit. Tyjo, vždycky takový kousíček mu zbyde, jak to? Hacker. Pojď, Kunigundo, tak on ho uděláš sama. Já ti věřím. A pojď, pojď. Tyhle, takový kritiky. Jo. Pojď. Je tam, všechno 294. Ty se možná hodil i mě. Hele. Máme nový epic i pro sebe dokonce, úžasné. Takže všechno 291, 283, 328, síla, obratnost. Teď nevím, teda z nich je ale nejhorší, asi tady ten. Já si myslím, že tohle to, no. Takže takhle, ty pojď sem a hotovo. Tak a já si myslím, že pro dnešek už je to všechno. Takže dneska jsem samozřejmě zase zapnul webku, doufám, že to kladně oceníte. A jinak bude, byla stejně velká jako v minulém díle. A já si myslím, že když ji mám takhle, jakoby po tu stáj, že to vůbec ničemu nevadí, že je to OK. Takže zmenšovat ji nechystám asi, protože mně se zdá, že tady vůbec ničemu nepřekáží, když je takhle. A říkám, já bych se do ní jinak nevešel. Takže pro dnešek je to všechno, já se s vámi loučím a těším se zase u dalšího videa, mějte se a čus.